Dámy a pánové, já vás vítám u tady toho nového videa. Jak vidíte, tak mám trošku novější, mám nové světlo a zároveň mám nově jinak danou kameru. Myslím původně tady, teďka ji mám tady, takže upgrade, konečně, finally. Vypadá tak už u youtubera. Pomalu, až na to světlo, to je hrozný. Dneska, jakož už mám týden tohle konzoli, dneska už je to týden, co jsem si objednával Nintendo Switch Lite. Chtěl jsem tak trošku natočit hlavně o tomhle videu, protože tahle konzole je zajímavá i v tomhletom roce. Jinak tahle konzole je stará z roku 2019, takže už 6 let teďka už má. Tak tahle konzole je původem použitá. Ta je použitá, ale to, jo, pozor, tohle je použitý, to jsem se taky sám tomu divil. I když je trošku poškrabaná, ono to, nevím, jestli to bude vidět úplně, ale na nějakém světle větším by to asi šlo vidět. Já jsem zrovna, když jsem otevíral tady z mýho tahle ta část byla otevřena, což je na Game Card. Nevím z jakého důvodu, proč to bylo otevřený, ale trošku jsem si říkal, to je nějaký divný. Jinak konzole strašně dobře funguje. A jiné po tom týdnu, je to skvělá konzole. Má strašně skvělý zvuk. Pro mě teda trošku layout, tady těch tlačítek je pro mě takový trošku... Musel zase hodit. Hodně zvyka, protože já jsem PlayStation, totiž to teďka prostě vlastním svoji P4, na který umím perfektně. Ale pro mě ten layout, jak už jsem kdysi hrál na Xboxu, tak pro mě je to strašně zvláštní. Nic se vyhovuje tenhle ten layout, ale tohle není vůbec špatný, což samozřejmě už jsem hrál na Xboxu, tak vím. Já jsem byl překvapený, protože já jsem si myslel, ježiš, to už je stará konzole, ona funguje úplně perfektně ještě dneska. To je remaster Harry Potter. Jo, ten normálně rozjede asi každý, nevím, já si bych si musel dělat na Steamu, co má za specifikace to remasterovaný. Ale potom je tady další, a to je GTA Trilogy. To už je náročnější ohledně i ty grafické stránky, i protože, co si budeme, Vice City je hodně velká mapa zrovna. Vice City, San Andreas jsem chtěl říct, má hodně velkou mapu zrovna. A Vice City tak má takovou mapu, jakože, to jsme to utáhli, tahle ta Paufidy, jo, starou verzi, jo, ne tenhle ten, to by nerozjela už, že to už bych cípla. Tak GTA 3, tak to je, co mám říct o GTA 3, ta hra je prostě existuje. Jinak byl jsem trošku překvapený. Tahle ta potřebuje zrovna nastavování internet. Ani jedna hra nemá online. Nemá, prostě ho nemá. Nechci ho ani Lego Harry Potter, jo. Konzole mám týden, takže ten design není úplně dobrý za mě. Já jsem totiž zvyklý, jak jsem říkal, na ten PlayStation, že mi vyplní ty ruce, protože já mám za první menší ruce. Jo, když tady mám třeba krabičku od sluchátek. Stardew Valley tady mám, jo, Stardew Valley tady hodně hraju, Assassin's Creed 3, Lego Ninjago, YouTube, Saints Row 4, Fortnite, Lego City, Lego Harry Potter Collection. Primárně na tomhle hraju Stardew Valley, já jsem omlouval, ale já tu hru miluju, tak prostě to je tak úžasná hra. Polovina těch her jsou virtuální, jediný co mám fyzický jsou tady ty dvě. Taky to není špatný, já jsem za ty hry moc ani neplatil překvapivě, já jsem nejvíc co jsem zaplatil, tak bylo možná asi GTAčko, možná ještě Stardew Valley, to stalo docela taky dost. Já potřebuji, aby mi to vyplnilo ruce, jo, já vím, že existují takový ty silikonový držáky na tohle. Pro mě byly strašně zvláštní tyhle ty tlačítka, to plus a minus. To je tak pro mě zvláštní, protože já jsem zvyklý prostě, že share a option. A to je najednou plus minus, najednou. Přijde mi trošku trapný toho tady dávat upřímně. Je to na screenshoty a na videa natáčení. Sorry, ale 30 sekund na natočení videa je hodně málo. Jako v dnešní době. A ještě v dnešní době, kdy máš už SD kart, kdy si můžeš, jako máš 256 GB. Tohle by klidně táhlo celý ten gameplay. Nechápu ani, a co na mě nikdo nezlobí, jo. Já chápu, je to levnější konzole. To, že ti tam nedají možnost připojit si to k obrazu. Dobrý, beru to. Ještě nějak jakože dá se to nějak ještě brát, jakože to mi tolik nevadí. Ale aspoň, když už tady je to USB-Cčko, kdyby to USB-Cčko aspoň mohlo přenášet ten obraz. To tam není. Já jsem si to ještě schválně vyhledával, jak by to šlo. Ty by si musel tuhle celou konzoli rozebrat. Dát tam namodovaný čip, že fakt opravdu ne. Konzoli nepřenesu nikdy na obraz. Přijde mi to až trapný, že konzole z roku 2019. Já se omlouvám, že já se tak u toho nasírám, ale mě to sere, protože každý by to chtěl zkusit, se to hodí třeba tady na obrazov, třeba jako zastreamovat, nemůžete, ale udělejte live 2, kde bude moc přenášet aspoň ten obraz, aspoň to, když už nic, bez doku klidně, USB-Cčko, to se rozhodne Nintendo, nabíjení, dneska USB-Cčko ti může klidně nabíjet, může ti přenášet obraz, USB-Cčko je výhoda toho, že dneska je vlastně ve svým podstatě multifunkční, co vy uděláte? Vy uděláte s tím hovno a jenom to dáte na nabíjení a ještě, abyste si mohli připojit třeba takovýhle PlayStation ovladač, potřebujete dongle, anebo si koupit, prosím
mě jejich ovladač za 15. Tohle jsou praktiky Nintendo, které mě se osobně nelíbí, ale co si budeme, za tu konzoli taky vyhodíte pěkný, co taky dost peněz. I za tuhle dobu, jo, toho jsem kupoval v kategorii C. Tohle není Ačko, tohle není Bčko, to je Cčko. Pak teda Bčko, jako BTV, ale furt jako dneska fakt jako dost jako dobrá konzole, ale kdyby to šlo streamovat na ten obraz aspoň někam, já bych to využil, protože já bych třeba to streamoval. Já nemůžu. Já musím jako kód si vzít kameru, vole, a natočit si to, vole, mimo, připojit si do toho dongle, abych nebyl jenom ještě negativní. Tohle button tlačítko taky strašně jsou, to se mi tolikrát už hodilo, jako pro mě taky strašně zvláštní jsou tady ty zadní tlačítko, protože oni to nemají jak PlayStation, tam to je a tady L, R, ZL a ZR. Je to strašně zvláštní pro mě, ale dá se to zvyknout, to je pravda. Strašně lidí na tomhle nadává, že to je strašně konzole pro děti. A potom tamhle Senziru, který fakt není pro děti, jako fakt jako sorry. Já jsem si k tomu kupoval trošku větší, jako. Jinak je to strašně pěkná krabička, jo, tady na nabíječku, tady na Nintendo, a tady třeba na hry, takže nebo na sluchátko, no to je jedno. Jinak gripy, teď jsou takový jako takový zvláštní hodně. U tady toho jednoho gripu, zrovna u tady toho, jsou divný mechanický zvuk. Já nevím, jestli to uslyším moje kamera. Je tam hodně něco slyšet a je to, i kdyby to skřípalo. Ale jinak strašně super konzole fakt i v tomhletom roce. Jo, já jsem fakt s tady to konzolí spokojený. Jako, jo, za ty prachy jsem čekal, že to bude horší, protože já miluji handheldy, Povkiny, taky ten handheld. Je to fakt super, protože já tyhle handheldy fakt mám rád. Je to za prvý jednoduchý, za druhý je to strašně přenosný, zrovna tahle konzole, jo, ona není nějak velká. Tohle Nintendo vlastně můžu doporučit v tomhletom roce stále. Ačkoliv teda vím, jaký jsou lidi, že všichni na tuhle konzoli budou nadávat. Ne, je to prostě vlastně skvělá konzole. Ti, kteří mají rádi handheldy a nechtějí mít joycony, já tohle vlastně můžu jen doporučit. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Vidíme se příště u dalšího videa a zatím čau.